Ta deska, já nevím, jak se bude jmenovat. Ani jsem o tom nepřemýšlel. Proč natáčet desku v téhle době, kdy si lidi houfně tu hudbu stahujou? A proč jít do toho procesu, který mnohdy trvá i víc než 2 roky? Já osobně jsem 6 let nic nenatočil a ani jsem neměl v úmyslu to porušit, nicméně to okolí, hlavně moje okolí, teda mě přesvědčilo, abych do toho ještě jednou šel, takže proto jsme dneska tady ve studiu. Většina kapel dneska si dělá takzvaný pre-recording. Každý muzikant má prostě doma nějaký zařízení, v kterém se tu písničku vytvoří v nějaký už poslouchatelný podobě. Což byl třeba případ tady Kamila, který přišel vlastně s docela dobrýma demosnímkama. A mým úkolem bylo hlavně nasnímat všechny ty nástroje naživo, které tam byly nahraný v počítači nebo nějak naprogramovaný. Takže my jsme v podstatě reprodukovali to, co bylo na těch demosnímcích, ale s živýma muzikantama a doopravdy s co nejlepším možným zvukem. Dneska jsme natáčeli píseň, která nebyla předaranžovaná, nebyla dotažená, a vlastně jsme dneska ještě pořád ten proces pokračuje, aranžovali a aranžujeme tu píseň ve studiu. Občas se stává, že ty písně potřebují lehké úpravy, to znamená, že se maličko přearanžujou. Nicméně vždycky se snažíme, aby to gro zůstalo stejný. Snažíme se prostě všechno dělat tak, aby se nic zachraňovat nemuselo. Ale i ty nejzkušenější muzikanti, nejlepší a dobrý uši občas prostě při únavě něco vypustějí, takže se narazí na něco, co se musí třeba eventuálně posléze přehrát nebo nějak opravit, doladit, pošoupnout. A umožňuje nám to ta technika taky. Když člověk jde do studia, který stojí nemalý peníze, tak většinou je připravený a má o té aranži jasno, ale někdy i takovýhle případy, kdy to vzniká na místě, tak se stanou věci, že se něco sepne, kouzlo nechtěného, a třeba může vzniknout i něco zajímavějšího, než kdyby to bylo vycizelované už třeba z té zkušebny. To kouzlo je v tom zachytit prostě ten moment hudební, který vychází z někoho, kdo je opravdu jako, kdo ten nástroj ovládá. Takže to není fabrika prostě na výrobu nějakého super zvuku. Spíš bych to bral jako prostředí, v kterém se dá zaznamenat prostě v dobrý kvalitě, když člověk jako ví, co dělá. Právě takový ten malý zázrak. Už dávno zkouší psát svý poznámky z cest. Zestál, hej, do starých gest a buhlíkám. Pojď ještě jednou. Vlastně dává, kam jinam však má je dát. Bohlíkám. Bohlíkám.
každém natáčení musí být někdo, komu se říká producent, který jakoby má poslední slovo a hlavní slovo o tom, jak ty písně ve finále budou vypadat, včetně i zvukové podoby. A pokud je vládne v kapele demokracie, tak dochází k tomu, že pět lidí mluví do míchačky a vlastně by se to nikdy nedalo zrealizovat. Já, co by autor všech písní, jsem si vymínil, že budu mít právo veta. A hlavní váha vlastně ve finále dopadá na zvukaře, který svým umem a svým přístupem k tomu vlastně utváří ten celkový sound design té nahrávky. Samozřejmě za velmi početných připomínek mé maličkosti. Tak lidi, zase někdy, ahoj.